Ahoj děti, stránku nadepsanou 6, prázdný trojuhelník, dokončíme třetím cvičením. Otevírám a kdo nezapomněl přečíst tenhle ten piktogram, tak přečtěte. Mhm, ano, pokračuj v řadě a napiš... Takže mám pokračovat v řadě čísel, jak jdou za sebou. Jedna, dvě, pokračuji, tři, čtyři, tak a pod tím vlastně tři, čtyři a pokračuji, pět, šest, další. A pozor, tady to je šest, pět. Takže na co já si musím dát pozor? Na to, jestli jdou čísla v zestupně od nejmenšího, které zatím známe, po největší, takže to je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a nebo se stupně od největšího. A když ubíráme po jedné, tak to je 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A tady je více vlevo větší číslo než to, co je více vpravo. 6, 5, takže jedeme z kopce. 4, 3. Rozumíte? Jo, tak se do toho puste. Přerušte video a potom si porovnáme řešení. Tak jdeme na to, jak jste vyřešili. Tady je uprostřed 2, 3, 4. Takže to jde od nejmenšího po největší, čili já tady musí, před dvojkou musí být menší číslo, a to je jednička, 1, 2, 3, 4, a tady musí být větší číslo 5. Pozor, více vlevo je větší číslo 5 než 2, které je více vpravo, takže půjdeme z kopce, takhle. Takže před pětkou bude tady větší číslo 6, 5 a jedeme dolů 4, 3, 2, 5, 6. Takže od nejmenšího po největší. Aha, ale to si musím teda odpočítat. Když tady bude před pětkou čtyřka, tady bude trojka, tady bude dvojka, takže dva, tři, čtyři, pět. 3, 2, mezera 0. Takže tady je větší, jde to k menšímu, takže předtím musí být ještě větší číslo. 4 a tady 4, 3, 2, 1, 0. Šlo to z kopce dolů. 4, 3, 2, 1, 0. 4, 2. Zase. Ale tady bude ještě větší číslo, když to jde z kopce. 5, 4, 3, 2, Jedna, tak to byly dva. Klesající a tady, aha, jedna, čtyři, konečně normálně. Nula, jedna, dva, tři, čtyři. Tak teď jsem zvědavý na řešení, jestli jsem se nikde nesplet. Ne, nesplet. Dobrý, všechno svítí zeleně. No a co vy? Porovnejte řešení a pokud to máte stejně, tak vám gratuluju.